trilogie Vlčí věk. Tahle ta kniha vychází už po třetí. Pokud bychom byli opravdu velcí knihopíši, tak bychom možná mohli říct dokonce, že po čtvrté, protože s prvním vydání byly takové drobné problémy. A to je samo o sobě docela znakem dobré kvality, protože není moc žánrových domácích knih, které by se dočkaly více vydání. Dokonce i těch dvou, které opravdu mluvíme už o třetím upraveném, revidovaném vydání. Takže pokud ještě neznáte, vřele doporučujeme a myslím si, že i to, co se tady bude taky bude odehrávat, vás přesvědčí o tom, že ponořit se do toho světa, který pan Mostecký představil, stojí za to. Každopádně, příběhy Vlčího věku se odehrávají v 9. století, kdy Evropa čelila nájezdům severních mužů, neboli vikingů, kteří především ve severských dějepisných knihách moderní doby jsou prezentováni především jako obchodníci, nikoliv nějací nájezdníci nebo plenitelé a tak podobně. Nicméně tady se držíme toho starého populárního názoru, že vikingové byli ozbrojené bestie, které si políbili všechno, co chtěli a vůbec přinášeli samozřejmě světlo pokroku, protože spálili ty hnusné dřevěné katrče, které byly po celé Evropě, aby mohli potom obyvatelé postavit nějaké pořádné kamenné paláce. Každopádně ve vikingské společnosti ovšem fungovaly i taková speciální povolání, která už dneska bohužel příliš nevnímáme. Konkrétně skaldové, což byli řekněme pěvci příběhů, ale také strážci historie. A jeden takový skald by měl zavítat teď i mezi nás. Doufám, že na to dostaneme nějaké znamení. Prosím, prosím. Dostaneme nějakého skalda. Tady už nám přichází eskorta, ale na někoho ještě čekáme. Když se teď otočíte, tak tam uvidíte muže snažícího se troubit na roh. A už se mu to jde. Výborně. Neoslovilo pouze spoustu běžných čtenářů, ale také lidi, kteří mohli být kdysi dávno oporou naší společnosti, ale místo toho se zvrhli a začali žít také po vikingském způsobu. A jedním z nich je právě i kmotr naší knihy. Zde Jarl se strašlivým jménem, kterým děsí své nepřátelé především mě, protože mi ho vysvětlo asi 5 minut, než jsem to vyslovil, takže on se představí sám. Jsem Jarl Kvakin Kortapa Helgison. Jsem je Helgi Troll, jedna z hlavních postav, kterou nás vyráší, náš scout. Tak, to je tedy náš motor, který bude kstít čím? Pocíme to čím, vědovinou. Takže oni se tady zatím připraví. A zatímco oni budou připravovat, tak bychom mohli dát na chviličku slovo našemu skaldovi, aby nám zapěl. Možná bude stačit asi jenom ve slovech. Určitě ve slovech, chceme to tady všichni vydržet až do konce. Že? Navíc nemáme liru, která je pro tady to období typická a velice důležitá, jak si víte všichni, kteří viděli Asterixe, který teda je sice o něco starší, ale v podstatě je to samé. Doufám, že teď mi nezabijou tady vikingové, ale to se nebude vejít. Každopádně bychom se rádi zeptali, proč český skald na začátku 90. let začne psát brutální, když tím způsobem krásné příběhy o vikingzích, které se odehrávají všude možně po Evropě, jenom ne v té naší české kotlině.
Zdravím všechny a jsem rád, že jsem tady s váma, i s váma hlavně. A chtěl bych říct, že svoje krásné a taky trochu brutální, a to otočím, přivěji z toby Vikingu a z prostředí Vikingu jsem vlastně začal... Je to slyšet? Jsem vlastně začal psát takovou náhodu, že já jsem se chystal psát tehdy příběhy vlastně hlavně z dějin Čechů, kteří právě přišli do České kotliny. Vlastně mám doma dodnes rozepsanou asi nějakých 200-250 stránek příběh z ludské války, který teda dneska už se nedá použít, to by se musel napsat úplně znovu. A tehdy za mnou přišel vydavatel tehdy časopisu Fantasy Journal, který vyšel asi ve třech číslech, Arthur Lettenberg, který založil nakladatelství Saga, a říkal, že četl nějaké moje příběhy a že se mu líbily a že by rád, kdybych mu napsal nějaký příběh o Vikingu. Já jsem samozřejmě o Vikingích věděl jako člověk, který miluje historii a hlavně tohleto období mezi tím 5. a 10. stoletím, a protože to byla obrovská příležitost vydat knihu vlastně z té doby, která mě bavila. Zabrhl jsem Čechy a začal jsem studovat Vikingy, protože samozřejmě něco jsem o nich věděl, ale nedá se rozhodně říct, že hodně. A ta doba, to prostředí, ty lidi, ta mytologie mě úplně strhla a napsal jsem vlastně velice rychle příběh Jedi a přines hlavu krále, který je vlastně prvním dílem té ságy Vlčí věk. No a pak už to šlo ráz na ráz, protože původní představa toho nakladatele byla, že těch knih bude hodně, že to bude dlouhá řada, ale to se mi příliš nelíbilo, já jsem si představoval nějakou ucelenou trilogii a taky jsem to tak celé koncipoval. Takže ti, kteří tenhle příběh znají, vědí, že bude následovat Vlčí věk 2 s podtitulem Lars, šťavnatá lebka, a Vlčí věk 3 s podtitulem Prokletí přízračných hřebců, a pak bude ještě následovat něco dalšího. Se ještě dostaneme, ale když se píše o Vikingích, tady máme nějaké Vikingy, a já jsem vyrůstal na západním vikingském příběhu, to znamená malý Viking Vik, který měl vždycky rohatou přilbu, takže jsem se chtěl zeptat, jak je to s tou rohatou přilbou. No tak, kdo se to trochu zajímá, ví, že vlastně Vikingové ty rohaté přilby nenosili. Jednak, že to asi muselo vadit při nějakém pobíhání po lodi nebo v nějakém lese nebo něco takového. Rohaté přilby měli starý Germáni, Gotové možná někteří, a to ještě spíš asi při rituálních příležitostech. Vikingové rohatý přilby nenosili. Já jsem v té první variantě, když jsem tuhle knížku psal tehdy, když vyšla v roce 95, tuším poprvé, tak jsem tam vlastně se snažil rozlišit dánské Vikingy a norské Vikingy, protože nebyli všichni Vikingové kamarádi. My jsme Vikingové, nazdar, nazdar. Ale vlastně válčili mezi sebou často jeden fjord s druhým fjordem. A já jsem se to tehdy pro toho čtenáře, pro kterého Vikingové tehdy byli naprostá exotika, jo, na začátku těch 90. let, tak jsem se to snažil odlišit tím, že jsem to psal tak, že ti Norové měli rohaté přilby a ti Dánové ne. I když jsem samozřejmě věděl, že tak nebylo, ale to byla taková licence do té knihy, která si myslel, že by mohla projít. Ale nakonec při dalším vydání, asi o 5 let později, v nakladatelství Netopér, jsem to zavrhl a v podstatě už jsem to přiblížil té skutečnosti, jaká byla. Děkujem. No a jelikož teď tam to vychází tady po třetí, tak čím se tohle vydání liší od těch předchozích dvou, kromě toho, že má naprosto epochální, jak je taky nakladatelství epocha, obálku, a kam to bude směřovat? Na co se můžeme těšit nového a řekněme třeba bonusového a obohacujícího? Tak kam to bude směřovat? No, já se vrátím k tomu, v čem se to liší. Já jsem samozřejmě chtěl začít hned tou obálkou, protože to, co Luboš Kupčík naprosto vyznamenal,
Já si myslím, že obraz od obrazu, obálku od obálky lepší a lepší. Kniha se liší vedle toho, že jsem samozřejmě prováděl určité úpravy, ne příliš velké, protože ty úpravy procházely už do druhého vydání, tohle třetí vydání, ale nějaké úpravy tam jsou, tam, kde bylo potřeba z mýho pohledu změnit nějak slovo, sled, část a takovéhle věci. Ta kniha je vázaná, stejně tak by měly samozřejmě být i další příběhy, další díly. A jak už jsem řekl, nebude to jenom trilogie, která tehdy vyšla, trilogie Vlčího věku. Tentokrát k tomu vyjde ještě jeden díl. V roce 2006 vyšla kniha Legendy české fantasy, kde jsem byl oslovený, abych tam dodal příběh z prostředí Vlčího věku. Já jsem tehdy napsal příběh, který se odehrává 15 let po událostech odehrávající se v trilogii. A asi se ten příběh líbil, protože recenze byly vynikající, to jako není žádný přitroublý chlubení, který můžete třeba nějak slyšet někde jinde, to jako se dá najít. A taky to vyhrálo tehdy cenu Akademie sci-fi, fantasy a hororu. A ta kniha, ten příběh měl asi 170 normostran, to znamená, byla to spíš taková novela. A ta právě vyjde v té čtvrté knize, která bude jako Vlčí věk 4, a bude tam ještě navíc novela, která zatím nikde nevyšla, která se teprve rodí a která teda bude překvapením i pro toho, kdo celý ten Vlčí věk má zmáknutý v malíčku, tak tohle bude pro něj něco novýho a doufám, že ho to zaujme. Možná vás zaujme taky, možná je zajímavý taky to, že v téhle knize Vlčí věk vystupuje jako jedna z vedlejších postav, nebo spíš se o ní mluví jako o jedné z vedlejších postav, která vystupuje v druhém díle. Vikingský jarl Narfi Ovčí sýr. A ten, kdo snad četl moji knihu Útesy křiku, která se odehrává asi o 35 let před těmi dle příběhy, tak ten zjistí, že tam ten Narfi Ovčí sýr je úplně mladý chlapec, mladík, který se mstí za něco, za co by se neměl mstít, ale je to vlastně hlavní motiv té knihy Útesy křiku. Takže i tahle kniha, která vyšla v roce 2004, vlastně svým způsobem zapadá do tohohle světa Vlčího věku a já jsem se to snažil takovým způsobem nějakým propracovat, prolnout, a doufám, že jsou čtenáři, kteří to baví a doufám, že ještě víc čtenářů, kteří to začne bavit, protože to zatím neznali a budou to znát. Doufám. Takže tím pádem víme, že se máme do budoucna hodně na co těšit. Já se rozeptám, tady budeme křtít medovinou, náhodou liší se nějak třeba medovina právě starých Germánů, Vikingů a slovanská medovina? Slyšelo se to někde? Já si myslím, že na tohle odpoví tady Jarl, protože tento bude mít určitě maličko. Jdeme v tvůje, nám je moderní. Zásadní rozdíl v těch medovinách bude použitý bylinách, který se v denní oblasti nadcházejí. Nějak se vždy jedná o zkvašený med a když zásadní rozdíl by neměl být. Já si tak všechno, co bych vám řekl. My se ovšem pana Jarla ještě určitě zeptáme, protože ho tady máme v pozici kmotra. A přesně jenom by se slušilo, my jsme se ho představili trošku blíž, aby jsme věděli, z jaké pozice se vlastně přichází a případně, kde můžete jeho a jeho příjemné chlapce, grancíře a plenitele a možná prezitele najít a zastihnout. Takže ať se nám trošku představí. Takže já jsem Jarl z skupiny Bulhkár, toto je moja družina. A nejbližší akce, kde nás můžete potkat, je 15. a 16. srpna v Brdešném Univeklova na akci jménem Rogar. Potkáme i spoustu dalších válečníků, jak slovanských i vikingských. Takže bych vás rád pozval na tuto akci a já to slovo nenamluvím.
Snažíme se rekonstruovat celkový život dané doby, takže se snažíme předvádět řemesla, umění. Noční program už není pro diváky, ten se většinou odehrává už se zavřenými dveřmi, takzvaně. A tam se dělou hrozný zvěrstva. Tak jako ve správné vikingské ležení. Teď se vloupíme ženy návštěvníků. A co se děje v noci? Takže jste se právě dozvěděli, co bych chtěl mít Kvakin v pátém dílu Určího věku. Já bych toho využil, jenom trošku odskočím. Já bych rád tady přivítal Luboše Kupčíka, který je autorem úžasné obálky. A určitě obálek spousty dalších a dalších knih. A Lukáše Tůmu, který zpracoval grafický obálku, vymyslel fonty k tomu a vlastně nemalou měrou přispěl k tomu, že ta knížka vypadá tak úžasně, jak vypadá. A pak bych chtěl taky přivítat Zdenka Pobudu, vydavatele, to je ten předu, co se právě probudil. Díky jemu už tady vlastně všichni jsme. A je to úžasný, protože vlastně 20 let jsem psal a tak jsem se tady dopracoval k třem otrokyním a fakt to všem doporučuji. A tam jenom nemenovský díky, jo. Takže určitě dáme na slova našeho skalda a samozřejmě pokud máte nějaké dotazy i vy, tak směle do toho. Tak tamhle vzadu. Jako není mě rozumět, protože tady hlučí. Chtěl jsem se zeptat, podle jaký, jestli existoval nějaký vzor, myslím z reality, podle kterého si napsal Helgiho Trolla. Tak jsou autoři, kteří si svoje postavy vymýšlí od A do Z, aspoň to teda tvrdí, i když samozřejmě vždycky tak nějak zasutá, i když si to třeba neuvědomují, ta nějaká postava v hlavě je, někdy někoho takového podobného potkali, někdo se takhle choval, někdo měl tenhle způsob, tenhle model jednání. Někdo z toho zase docela přiznává, že opravdu má takový vzor a někdo to má tak napůl a napůl. Samozřejmě i já jsem se k tomu přiznám, samozřejmě každá postava je svým způsobem od něčeho odvozená. Určitě i ten Leif Olafsson, který je jeden z dvou hlavních postav, to je to příběhu, je od někoho odvozený, akorát nevím od koho teda, ale někde uvnitř to je zašitý. I ten Helgi Troll je od někoho odvozený, to už jsem taky zapomněl od koho. Ale když jsem teďka před dvěma dny dal na Facebook svoji fotku svou si za 6 týdnů a oznámil, že se teda holím, protože už se to nedalo fakt. Tak jsem se dozvěděl, že jsem vypadal jako Helgi Troll, že takhle si ho lidi představovali. Takže možná tak nějak podvědomně jsem se jednou neboholenej podíval do zrcadla a říkal jsem si, no sakra, napíšu knížku. Tak někdo další? Tak pokud ještě ne, tak ještě jednou Tomáš. Jako možná... Nevadí to, že jsi tak zvědavý. Stejně víme, jak se ptáš na pokřivené osobnosti, protože máš vykonaný kolena z fotbalu. Pokud náhodou je to otázka, jestli fandím FK Teplice, tak ne. Já vím, já jsem se chtěl zeptat, já jsem tady nebyl úplně celý ten program, takže ta otázka možná už padla, respektive možná jsme to řekli v rámci vašeho povídání, ale my se těšíme na 4., 5., 6. a 7. díl. Já vím, že se trošku nabírám, ale co by zbývá. Já jsem tady mluvil o tom, že vlastně vedle toho, že vyjdou 3 klasické díly Vlčího věku, vyjde 4., kde bude novela Štěňata vlků plus další novela, která zatím nemá název, ani v podstatě není ještě z větší části napsaná. A další díly jako zatím nepředpokládám. Určitě bych se rád někdy v budoucnu vrátil do té doby. Ale jestli zrovna k příběhu těchto postav, to by mě k tomu museli tlačit čtenáři a podobně.
chtěl bych ještě taky říct s těma dalšíma dílama, ale je to těžký, člověk už má 50 let a může se stát, že vlastně něco rozjede a nakonec to nedopíše. A to by vás možná zajímalo, před lety jsem uzavřel takovou dohodu s Tomášem Němcem, bývalým šéfredaktorem Pevnosti, dneska zaměstnancem Phantom Print, to je tady ten zvídálek, co se mě tady vyptává. A domluvili jsme se na jedné věci, že pokud prostě už nebudu moc, tak on vlastně jako můj literární odkaz nastupuje a všechny moje rozepsané věci dopíše. Takže prosím vás, v takovém případě se na něj obraťte. On už z toho teďka nebude moct nikdy ustoupit, protože to líbil. A rozepsal jsem osmidílný příběh z doby starých Čech a už mám 20 stránek a zatím to odkládám, když tak on to dopíše. Já jsem se chtěl zeptat, spíš vybídnout, protože pokud, já se vždycky takhle zeptám, nikdo za nic nezeptá, pak se za dveřma hned mě každý ptá, takže pokud nemáte zatím žádný dotaz, nebo by vás něco nezajímalo, tamhle, aha, já si myslím, že se tam někdo hlásí a to se jenom škrabl po kusek. Takže bychom mohli zatím, než si to rozmyslíte, pokud si to rozmyslíte, přistoupit k dalšímu bodu. A to je křest knihy. Ten, kdo bude křtít, Jarl Kortapa Helgison, já to teď již narozil od některých umím říct, právě vzal ten největší roh bratura, kteří ještě, myslím, 16. století žili ve švédských, v jeho švédských lesích. A napije se pořádné medoviny, které jsou lístky z moru. Já bych chtěl hlavně popřát té knize, aby se prodávala, četla a oslovila další lidi, jako oslovila mě, že ho navedla k tomuto směru, této zálibě. A hlavně, aby se k ní lidi chovali, jako se chovali staří lidníkové k historickým památkám a písemnostem, aby se zachovala pro další a další generace a šířila se stále dál. Skál a na zdraví! Víc? Skál! V rámci toho, aby jsme se co nejvíc přiblížili té době, řekněme, hygienickými návyky, tak to teďka necháme kolovat. Samozřejmě každý do toho musíte ještě potom plivnout, aby to chutnalo potom těm dalším. Já vím, já to znám už. Tak, jo, následujete vlastně příklad mistra, takže nemůžete udělat špatně. Jo, má rada, až budete pít, tak pijte z toho ušího konce toho roku, která už jim nahoře. Takže víte hlavně, že nesmíte pít moc, jo, on si jenom loknul. A už tady říká takovéhle věci. Takže každopádně necháme kolovat, ať se líbí. Pokud vás ještě cokoliv napadne ke knize, tak se určitě budete ptát. No. A mezi tím bych se zeptal ještě našeho Skalda, jestli tou trilogií, nebo to je všemi těmi svými vyklutými příběhy, třeba někoho naštval. Nejenom potěšil jako čtenáře, ale opravdu jakoby naštval. Jestli byl nějaké prostě ohlasy, že třeba někomu zkazil iluze, zničil život, že si myslel, že prostě třeba jako Keltové a druidové jsou jenom ti vhodní, kteří se líbají pod Imelím a takové podobné věci. No tak tady těma příběhama historické fantasy, pokud jsem někoho naštval, tak ten někdo mi to neřekl. Měl jsem v podstatě pozitivní ohlasy prakticky na všechny tyhle historické fantasy. Jediný problém, spíš jako takový kontroverzní téma, byla kniha Archivář, která není historicky fantasy, to je sci-fi, odehrává se v budoucnosti na Marsu, který je z velké části, nebo vlastně z drtivé většiny, ovládaný klerikálním státem, diktátorským. No a protože tohle se některým militárně založeným stoupencům klerikalismu nelíbilo, tak jsem byl
dvakrát fyzicky napaden kvůli tomuhle a bylo mi vyhrožováno a byl jsem fláčen po internetu, vymýšleli si na mě různé věci a v tom internetu, jo, v různých debatách a takhle. A v podstatě se to ještě tak trošku občas objeví, ale je to furt ten samej člověk, který se soudí s asi dalšíma 30-40 lidma, který pomlouval ze stejného důvodu, že se projevili, že se vyjádřili tady k téhle věci trošku jinak, než on jako předseda katolické mládeže v jednom jihočeském městě si představoval. Děkujeme, koukám, že ano, Tomáš se nám teďko nabumbá, zapleskej tomu. Teďko se pobrindá. Zvládá to, pořád to zvládá, už to nezvládá. Nechci utře pousky. Tak, a už na ní letí včely. Takže já se tam tady se zmínil původně plán psát o českých dějinách. Vím, že existují příběhy z českých dějin od tebe. Konkrétně třeba příběh o počátku, řekněme, nenávisti mezi budoucím svatým Václavem a jeho bratrem Boleslavem. Můžeme se třeba těšit i na nějaký příběh, který by tenhle to tuhle zápletku rozvíjel nějakým způsobem dál? Tak určitě. Ano, to je právě ten osmidílnej příběh, který potom dopíše Tomáš Němec. Já o tom nechci mluvit nějak víc konkrétně, protože se mi už v minulosti stalo, že jsem se takhle jednou trošku rozvykládal o svým příběhu a pak jsem si ho přišetl od jiného autora. Takže ano, tohle to fakt jako mám v plánu, ale teďka daleko bližší plán je, možná kdo jste viděli ediční plán nakladatelství Epocha, tak jste si všimli, že ještě letos by měla být moje knížka Horská bouře. První část téhle knihy, prvních asi 20 stran, vyšla před několika lety v časopise Pevnost jako povídka. Odhrává se to na přelomu 13. a 14. století. Ve Švýcarsku hlavním hrdinou je Mikuláš Beneda z Dubicka, druhorozený syn pána na Dubicku, a Ješek z Wildenberka, což je taky druhorozený syn burgravího na Zábřeze. A tihle se vydali do světa, protože tehdy druhorození z Čech vyjížděli, pokud nechtěli absolvovat kněžskou dráhu, tak vyjížděli do Německa a snažili se tam si udělat štěstí. Třeba ještě za doby Přemysla Otakara II. Se dokonce Švábsku říkalo druhé Čechy, protože tam bylo tolik českých šlechticů usazených. A tihletí dva se dostanou k jedné doslova až hororové situaci na území dnešního Švýcarska a musí zachránit město před strašlivým nebezpečím. A tohle to bude první příběh těchto dvou, ke kterým se pak ještě někdo připojí. A zrovna tak, jak budou vlčího věku 4 knihy, tak tohodle budou taky 4 knihy. A pokud bude chuť a zájem, tak časem třeba ještě i další. První kniha se jmenuje Horská bouře, jak jsem říkal, druhá kniha se bude jmenovat, to ještě nevím, ale něco jako Vražda na Jestřábím hradě. A kdo víte, co, jak se řekne v překladu, Jestřábí hrad, no? Habichtsburg, tedy český Habsburg. Takže koho zabili v tom 13. století, nebo chtěli, a kdo, tak to uvidíte až v tom druhém díle. Nechte se překvapit. Tak děkujem. Ještě jedna věc. Máš výborný povídky i romány. Co se ti píše třeba líp, nebo prosím, máš něco, co preferuješ, nebo je to prostě podle chuti a střídáš to, jak to na to přijde? No, to je podle chuti. Já mám akorát ten problém, že pokud mě něco ruší, například, já nevím, blíží se daňové přiznání, nebo pijaní, nebo od sousedů, to je pravda,
tak to mě tak rozhodí, že spíš jako tu povídku radši napíšu a tohle. Ale když mám před sebou nějaký výhled klidu, protože já nejsem ten typ, který by přišel do hospody a tam napsal celou knížku a doma přišel, tak rád píšu ty knížky, ty další příběhy, protože tam se můžu rozepsat. V podstatě nějaký desetistránkový povídky dneska už nepíšu, protože to mě nebaví, tam se nemůžu rozepsat, tam nemůžu stvořit svět, tam je jenom něco vytrženého. A mě baví psát velký příběhy, epický. Děkujeme. Napadlo někoho něco zajímavého, co by se chtělo pana Mosteckého zeptat? Tamhle se pořád škrábeme jenom zádu. Marné naděje. Teď to nebylo velmi sebe. Tak. Každopádně, pokud to takhle půjde dál, tak se můžeme tady těšit letos ještě na dvě knihy, jestli počítám dobře. To znamená Brdlý očivěk a Ta hořká bouře. No já nevím, jak s tím budu větším věkem, na kdy se to plánuje, to mi nikdo neřekl, já to mám odevzdat nějak začátkem listopadu, takže nevím, to je spíš otázka tamhle pro ten. Tady to uvidíme, jak se nám to povede, všem zúčastněným. Každopádně, ještě jeden dotaz. Vím, že Vlčí věk v podstatě spustil vlnu české historické fantazie, takže tady máme, řekněme, otce zakladatele tady toho subžánru u nás. Sleduješ ještě nějak své následovníky, případně když máš rád právě vikingy a podobně, jestli sleduješ i další vikingské příběhy a jestli potom tady popravíš svého Jarla za to, že ti przní slavný artefakt tvé knihy. Tak já začnu od konce teda. Jarla nepopravím, protože kdybych se o to jenom pokusil, tak mě zadupe do země. Když jsem byl trošku zdravotně indisponován ještě s jedním kamarádem a on mě vzal takhle, toho kamaráda vzal takhle a odnesl nás na hotel asi kilometr daleko, jako. Takže opravdu toho bych mohl přeprat jenom kdyby byl bezvědomý. Takže dělej, co chceš. Ta první otázka byla... Teď mě to fakt vypadlo. Jo. No to je pravda, co říkal, já jsem vlastně byl tady v českých zemích asi první, kdo začal psát historickou fantasy a určitě první, kdo ji začal vydávat. Nemůžu vědět, co kdo měl někde v šuplíku. Na Slovensku mě v podstatě předběhl Jaroslav Chlupečka, který napsal asi dvě povídky ještě přede mnou, ale ty myslím ani nevyšly. Ty byly jenom v nějaké soutěži. Takže v podstatě ano, otec zakladatel, zní to hezky. A mám samozřejmě radost, že se to rozvíjí. Bohužel dneska je takový trend, že se historická fantasy říká všemu, co v úvozovkách smrdí středověkem, i když to vůbec není pravda. Historická fantasy ve své podstatě by měla být vlastně historická knížka, která je okořeněná tou fantasy. Tak, aby historik, který je znalej toho té doby, na tím nemohl nic najít. Aby řekl, teď si vymyslím, třeba drak. Ten drak tam samozřejmě být nemohl, ale jinak, aby neměl žádný námětky. Ale pokud se vezmou nějaký historický jména a celý příběh se vymyslí ještě proti tomu, co známe z kronik, tak to podle mě historická fantasy není, to je taková pseudohistorická. Takže vlastně rozhodně můžeme takový 2/3 těch dnešních autorů historické fantasy zařazovat někam úplně jinam. To nejsou nic. Nicméně ti, co to píšou, opravdu, tak neříkám, že všechno, ale rád si přečtu, když to někdo píše dobře a jsou tady lidi, kteří to píšou hodně dobře. Ještě jedna věc, tady zaznělo, že se dějou i různé věci v těch knížkách. Vím, že jsi napsal výbornou sbírku hororových povídek, která se jmenuje Čára hrůzy. To znamená, že v podstatě si prošel všemi fantastickými žánry. Evidentně máš jasnou představu, co by měla být historická fantasy. Jak by podle tebe měl fungovat dobrý horor? Protože vím, že v té sbírce jsou i příběhy, které jsou absolutně beznadpřirozené, což pro některé lidi znamená, že to horor jakoby není. Jo? Ale zpátky, co se o tom myslíš ty? No, tam by se vlastně dalo polemizovat o každé povídce, z jakého hlediska.
třeba jedno z těch příběhů, který říkáš, tam je povídka Vem černou pastelku a namaluj svoji duši, která se vlastně pojednává o obrazu, který tam dráždí, že jako v tom bytě. A to mě inspirovalo, já mám kamaráda, který je vynikající surrealistický malíř. Ti, co se vyznají tady v tomhletom oboru, tak ví, že Leonidas Krivošej je pojem nejen u nás, ale v celé Evropě, dokonce má nějaký obraz v Metropolitním muzeu někde v Americe. Je známý po světě, sběratel ho mají po celém světě, snad kromě Afriky. A on jako jiný surrealisté neprodává svoje obrazy, on je buď daruje, nebo si je nechává. To je taková jejich filozofie. No a právě jedně tímhle kamarádu svým známým věnoval obraz. Ti byli nadšení, dali si ho doma do obýváku. A druhý den slyšel také nějaký divný rány, přišli tam. A jejich dvouletý dítě vylezlo na otoman, takový, nebo gauč, aby lidi věděli dneska, co to je. A drželo nějaký kladívečko a mlátilo to do toho obrazu. Ten obraz byl v podstatě při prvním pohledu, nedalo se rozeznat, co tam je. Jo? Ale to děcko bylo tak vynervované tím obrazem, že ten obraz museli dát pryč. A mě to vyprávění tady o tomhletom úplně vydráždilo, jako inspirovalo, protože opravdu já jsem i u něj zažil úžasné věci, my jsme se bavili takhle u stolu, u něj doma večer, vědkáme, že tam byla se mnou, takže vám to můžu dosvědčit. Bavíme se a takhle se rozjela najednou lžička na stole, vyjela takhle do vzduchu, zůstala vise, po nějaké době spadla. A říkám, co to bylo? A říká, to jsem tady jednou vyvolával jednoho démona, od té doby mě to tady dělá. A on opravdu má takový úžasný zážitky, který vlastně některý minimum, ale jsem zažil s ním, a takže nemám důvody nevěřit mu. A tenhle ten příběh o tom dítěti, to mě právě inspirovalo tady k tomu, k téhle povídce. A opravdu horor podle mě, člověk, který psal geniálně horory, byl Ray Bradbury. Tam kolikrát nebyla fantastika, tam byla atmosféra, jo? A to byl vždycky můj největší vzor, Ray Bradbury. Nepsal jsem jako on, to ne, ale vždycky jsem toužil mít tu atmosféru, kterou dokáže on, a to asi nedokáže nikdo jiný, podle mě. Jo, takže jako takhle to vnímám. Nemyslím si, že v hororu musí být zákonitě nějaký strašidlo, který vystoupí ze zrcadla. Myslím si, že to základní, ta základní ingredience je ta atmosféra. A tak se to snažím dělat. Tak, děkujem. Má teda ještě někdo nějaký dotaz? Jasně. Zajímavé, když byla vlastně řeč o tom historickém fantasy. Jak bych hodnotil kolegy z Polska, Sapkovského, jeho trilogii na Rete, jestli by to zasadil do historické fantasy nebo ne? Já bych tohle nechtěl jako hodnotit. Já mám Andreje hrozně rád, my se hrozně známe, ta knížka je naprosto vynikající podle mě, ale z hlediska té historické fantasy, no, je to daleko blíž historické fantasy, než to, čemu se tady u nás v některých případech říká historická fantasy. Ale příběh byl skvělý. Asi tak můžu říct. Tak, pokud už nemáme žádný dotaz, tak bychom vám dali trošku možnost oplatit Vikingům to, co oni přinášeli všem nebohým domorodcům zemí, kam přijeli, a to znamená vzít je v plen, hlavně jejich sklada, kterého můžete úplně uzmout a donutit ke strašlivým věcem, jako jsou například podpisy jeho knih, protože k tomu tady také je odsouzen za určité zlé činy, které spáchal takhle i v minulém životě. Takže bude podepisovat, dokud ho nepropustíte.